Pojďte se podívat na novinky z regionu. Dobrý den. Když vznikne požár v domově pro seniory, jedná se o náročnou situaci pro hasiče, zaměstnance i samotné klienty. Proto se ve frenštátském domově Hortenzie rozhodli provést taktické cvičení, během kterého si ověřili funkčnost zabezpečení a také připravenost pracovníků zařízení. Takže je to 318, já mačkám, blížím. Požární poplach odstartoval taktické cvičení hasičů a zaměstnanců domova Hortenzie, během kterého se prověřovala připravenost obou stran při takovéto mimořádné situaci. Cílem taktického požárního cvičení bylo vlastně nasimulovat výjimečnou situaci především pro personál našeho domova, protože o to šlo především, abychom věděli, jak se vlastně lidé v této výjimečné situaci mají chovat. Na místo dorazila požární jednotka hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje z Kopřivnice a dobrovolní hasiči z Frenštátu pod Radhoštěm a Trojanovic. Akce proběhla bez použití sirén a vody, tak aby nebyli klienti domova zbytečně stresováni. Jako událo se jednalo o požár, kdy došlo k zahoření v jednom z pokojů pro klienty, takže jednotky prováděly hašení požáru a následně evakuaci klientů, kteří se nacházejí v bezprostřední blízkosti toho místa zásahu. Kromě ověření funkčnosti systému elektronické požární signalizace si mohli zaměstnanci domova Hortenzie také vyzkoušet práci s evakuačními podložkami nebo uhasit malý cvičný oheň pomocí hasícího přístroje. Celkově to hodnotím velmi pozitivně. Myslím si, že cvičení dopadlo na výbornou, co se týká reakcí a toho, jak by se chovat měli, tak mě velmi příjemně překvapilo, že vlastně všichni zaměstnanci vesměs věděli, co mají dělat, což nakonec také potvrdili hasiči. Pochválili, jak celá situace probíhala. Jediné, co k tomu mohu dodat, je, že bych si přál, aby jsme tohleto opravdu nikdy nezažili. Ze cvičení vznikl filmový záznam, který bude následně sloužit zaměstnancům jako výukový materiál v rámci školení požární ochrany. Nedělní den patřil v Rožnovské Brylovce všem matkám. Pod záštitou starosty města se tady konal koncert ke dní matek. Dámy si mohly poslechnout hudbu z tvorby Jiřího Šlitra a Jiřího Suchého. To nejlepší z dílny divadla Semafor mohly slédnout rožnovské dámy na koncertě ke dní matek. Hudební odpoledne tady pod záštitou starosty města uspořádalo Téčko. Každou z přítomných dám starosta osobně přivítal, za všechny jim poděkoval a daroval květinu. Říká se, že doba je rychlá, že je potřeba se občas zastavit a uvědomit si, co je v životě důležité. A možná parafrázi slov Roalda Kiplinga, který říkal, že maminka může zastávat roli řady lidí, ale žádný jiný člověk nemůže zastávat roli maminky. A dneska chceme maminkám poděkovat za to, co pro nás jako děti, noučata, a možná symbolicky za chlapy poděkovat za to, co pro nás udělali. Zeptali jsme se, jak tento den přítomné ženy i starosta města vnímají. Den matek prožíváme jako všechny matky, to znamená, začínáme snídaní, pokračujeme obědem a teď jsme si udělali kafičko a malou přestávku, aby jsme si udělali něco pro sebe. Tak se taky rádi oslavím. Já už jsem si to oslavila s pravnoučátky, přišli k babičce, k prababičce popřát s čokoládou. No s maminkou to slavím tradičně, donesu jí kytičku, zastavím se za ní někdy něco dobrého a strávíme spolu nějaké chvíle. To je to nejdůležitější. Den matek se slaví po celém světě, i když v různé dny. V České republice tento svátek připadá vždy na druhou květnovou neděli. Chtěli byste se vrátit v čase a zavzpomínat si na dobu před několika desítkami let, kdy se sbíralo všechno možné od zápalkových krabiček přes mýdla až po etikety stavených sýrů? Jedinečnou příležitost vám nabízí interaktivní výstava retrosbírky, kterou od půlky května najdete ve Frenštátském domě kultury. Ve frenštátské výstavní síni Albína Poláška je od úterý 16. května k vidění nová výstava s názvem Retrosbírky, zaměřená především na sběratelskou vášeň. Přiznejme si, kdo z nás
něco nezbíral ve svém životě. Tenkrát, protože spousta těch věcí byla hodně nedostatková, tak se sbírala opravdu nepřeberná spousta věcí a řadu z nich máme tady ve výstavní síni vystavených. Vystaveny tady jsou různé sběratelské předměty, jako například obaly od čokolád, odznaky, poštovní známky, pivní tácky, autíčka, bankovky nebo zápalkové krabičky. Z takových těch špeků, jak se říká, máme tady takový opravdu retro nákupní košík, který si pamatujeme z těch Konzumů, a v tom máme zajímavé zboží a řekla bych, že tam je jedno takové nejzajímavější, co nás všechny při tom chystání zaujalo. Je to taková opravdu archivní lahvinka ovocného syrupu, která je opravdu originál, neotevřená, tuším z roku 1981. Najdete zde také stylový retrokoutek, kde se můžete nechat vyfotit, a dva menší hrací koutky vybavené dobovými stavebnicemi a stolními hrami. Připraven je i retrokvíz určený nadšeným pamětníkům. Sběratelství je prostě krásná práce, je to vášeň, je to i náročné časově a finančně. Pokud něco sbíráte z nějakého období, tak pro muzea je to velmi důležité, protože díky tomu, že třeba někdo sbírá obyčejné obaly od čokolády, tak díky tomu získáme spoustu informací o cenových relacích, o firmách, které v té době vyráběly. Výstava retrosbírky bude přístupná do 23. června a můžete ji navštívit každý všední den od 9 do 17 hodin a v sobotu od 10 do 16 hodin. V areálu na Bočiskách u Rožnovských skokanských můstků se znovu po roce sešly desítky mladých sportovců. Středisko volného času tady už po 16. pořádalo mini duatlon pro děti. Miniduatlon pořádá Rožnovské středisko volného času už 16 let. Letos si závody v běhu a jízdě na kole přišlo na Bučiska užít téměř 40 mladých sportovců. Jedná se o kategorie mini, což jsou 2018 a mladší, a potom máme kategorie A až E, které jsou ročníky 2017 a nejstarší 2008. Samozřejmě nechyběli ani fandící rodinní příslušníci, kteří také pomáhali s přípravou kol, nebo v případě nejmladších účastníků třeba také s nasazením helmy. Před každou skupinou závodníků běžel člen pořadatelského týmu, aby dětem ukázal správnou cestu. Tratě jsou dlouhé. U té nejmladší kategorie je to běh 80 metrů a kolo 100 metrů. A potom třeba ti nejstarší běží dokonce 1500 metrů, potom na kole 2700 metrů a na závěr ještě mají běh 900 metrů. Miniduatlon má v Rožnově dlouholetou tradici a postupem času se měnily místa konání i profily tratí. Byl takový seriál, který se jmenoval Běháme, šlapeme a plaveme ze střediskem volného času. A jestli se dobře pamatuju, tak první z těch závodů duatlonu byl někdy v roce 2005-2006. A bylo to na Horních Pasekách restaurace U Cvečku a vlastně bylo to součást, byly to tři závody. Byl to horské kola, duatlon a triatlon. A vlastně se to potom v těch dalších ročnících se to znovu opakovalo v různých podobách, že třeba byly jenom dva závody, nebo přibylo ještě další závody, jako bylo plavání nebo přespolní běh. Miniduatlonu se mohou zúčastnit nejen děti ze sportovních kroužků, ale také z řad nadšených sportovců. Letos dětem přálo příjemné počasí a tak si závodění bez pochyby užili. Na podzim letošního roku bychom rádi zrekonstruovali dětské hřiště na Jižním městě. Konkrétně se nachází na ulici Revoluční a Tyršově nábřeží. Máme právě vypsanou anketu, kde jsou tři varianty možného toho, jak by to dětské hřiště mohlo vypadat. A aktuálně mají občané města možnost si vybrat tu zvolenou variantu, která by se jim nejvíce líbila a chtěli by, aby to dětské hřiště takto vypadalo. Je tam několik různých variací, jsou tam skluzavky, dvojhrazdy, lanové dráhy, nebo i pískoviště, a každý z občanů se může podívat, vybrat si tu variantu, která se mu nejvíce líbí, a potom si pro ten konkrétní návrh zahlasovat. Anketa je dostupná na webu města a zapojit se je možné do konce května. Pro dnešek je to vše, uvidíme se zase ve čtvrtek, do té doby se mějte hezky.